Takže ahoj, chtěl bych vám říct všem začátečním vlogerům, i když jsem to i já, jak vám pomoct s začátečníma odběrama, lajkama a celkově podporou. Vytvořila stránka, která je proto na Facebooku určená. Dáte tam své video a ostatní lidi tam vám to lajknou, dají vám odběr, pokud se mi to bude líbit. A je to hlavně přátelská komunita, které si chcou jakože prostě pomoct a trošku prostě se spřátelit. A myslím, že je to jakože super nápad pro ty začátečníky. A chtěl bych vás poprosit, abyste i vy se podívali na stránku, pokud jste začáteční vloger, tak se přidat. A mě teda pomohli z začátku, no to je furt jsem na začátku, ale to je jedno. Každopádně já i z mé strany jim chci moc poděkovat těm lidem, co mi pomohli, nebo co mi dali like a odběr. Že prostě to udělali, že tu stránku někde vyrobil, že je to super nápad. Link je Facebookový dám do popisku videa, takže se podívejte, ohodnoťte tu stránku a když se přidáte a ty videa budete hodnotit a přidávat komentáře a tak dále, nejen mě, ale i hodně lidem pomůžete. Děkuji moc za zhlédnutí videa a doufám, že se uvidíme i u dalších.